Ještě předtím, než tohleto video začne, tak bych ti chtěl jen říct, abys mi dal odběr a zvoneče, takže když vydám video, budeš o tom vědět hned jako první a můžeš mi dát taky like a tím mě budeš podporovat k tvorbě dalších videí. Takže ahoj lidi, já jsem Jukr, vítám svého dalšího videa a dneska tady máme už čtvrtý díl z M Survival série a dneska nás tady čeká velká změna. Můžete možná slyšet podle zvuku, že tady voda jako předtím nikde nebyla. Což je minulostí, protože v offscreenu jsem tady přes ten týden trochu makal a udělal jsem tady tohleto monstrum, což je automatická farma. Dělal jsem se nějaký tutoriál na YouTube a tenhle z mě přišel jako také nejjednodušší, takže jsem se rozhodl, že udělám tu farmu podle toho tutoriálu. Každopádně link na ten tutoriál máte v popisku a jo. Takže, takhle vidíte, že není to moc jako nic těžkýho, jo? Tady prostě dáte vodu, dáte tam sleby, tady takhle si uděláte, to jsem udělal jen takhle, tohle to nemusí být, ale to tam je jenom protože se mi to takhle líbilo, takže jsem tohle udělal. Tady takhle dáme redstone, tady takhle to musíme nějak svíst a tady čeká, tady to jenom čeká na to, až tam dáme páčku a až tady jsem si ještě teda připravil už vodu, až sem můžeme dát vodu, takže já si jenom skočím nahoru pro nějaký kyblíky s vodou a jo, půjdem to připravit. Kyblíky s vodou mám tady, kolik je potřeba, 4, nemyslím, tak máme 4 a ještě potřebujeme krumpa, jo, tady vidíme, že mimochodem něco jsme zbylo ještě a ještě potřebujeme krumpáč, nebo bloky. Dobrý bloku máme, myslím, dost, takže jsem třeba ten stack a něco ještě. Ještě samozřejmě nějaký semínka tam musíme dát, že aby jsme měli co sklízet. Takže, historický moment, dáme sem páku. Pakneme ji. Jakoby pistony takhle si jdou dolů. A aby jsme tam mohli dát vodu, že jo, protože by nám vytekla hnedka, to nechceme prostě. Tak, musíme udělat nekonečný zdroj, takže na každý blok klikneme. Tak, já se to jenom tady zkontroluju. Jo, dobrý, všude stejně a teď to tady jenom zastavit. Tak, dobrý, tohle tady zmizí za chvilu. Vidíme, že už to tady máme. No, a teďka, když bychom to zmačkli takhle, tak to pustí tu vodu a sklidilo by nám to, co tady, tu úrodu prostě. A jelikož je to nekonečný zdroj vody, tak ta voda tam zůstane a tady je voda ještě, aby to vyživovalo tu úrodu. Takže kbelíky máme ještě nějaký, takže můžeme ještě získat nějakou vodu. Já to tam jdu vrátit a ještě teda tam musíme něco zasadit. Jo, já jsem mám tady sídy nějaký a ještě tam vrátím ty cobblestony. Tak, jdeme to tam teda zasadit. A na to se fakt těším, protože já jsem to ještě neskoušel, tu farmu, já nevím jak to. Jakoby, vím to jenom z videí, jak to funguje, ale jakoby, nikdy jsem to nedělal, tuhle farmu, takže já to tam jdu zasadit. Poslední semínka máme zasazeno, takže teď už jenom fakt počkat, než nám to vyroste. Když nám zbyly nějaký semínka a rozhodl jsem teda, že budu dělat automatickou farmu na chleba, můžeme to potom rozšířit, tady máme místa dost. Když tady to zboříme, tady ten kopec, tak se nám tady ještě něco vejde, nějaký farmy. Můžeme jich mít ještě víc, ale já bych zatím nechal jen tady tu na chleba, protože chleba zase vyživuje jeho mi nejvíc. Jinak jako se tady vlastně nic moc nezměnilo, co se týče baráku a tak. Já jsem fakt teďka dělal jen na té farmě. A tak všechno, co jsem tady dělal, jsem tady nic jiného, než tu farmu nedělal. Takže bych tady ani nehrál, ale napadlo mě, že by to mohlo být docela zajímavý mít svoji automatickou farmu, jako farmu mít normálně to má každý asi, že jo. Ale automatickou farmu to už tak jako nikdo nemá. Možná bychom tady mohli to nějak potom proti creepům, nějak to creeperům to tady nějak. Možná mě napadlo mě jedna věc ještě. Jakoby zadělat to kamenem, cobblestonem, takže aby nám tam nalezli to krávy a nepošlapali vám to, takže to ještě uděláme. Pro jistotu, jo. Takže jdeme si pro cobblestone, nebo třeba tak hodně, takže myslím, že tohle to nám bude asi stačit snad. A ještě nějaký krumpáč pro jistotu, ten mám třeba zničený, takže aspoň když tak doděláme. Si potom uděláme novej, nebo si nějak ho opravíme, protože ironu máme dost. A já bych to nějak zadělal. A mě napadá, že bych tady takhle udělal prostor pro to jídlo tam. No a zadělal to tím pádem. To je blbost. Takže takhle to nebude. Dobrý, tak to necháme takhle a tady bude prostor pro to jídlo potom. A můžeme se tady podívat, že už nám to roste pěkně. Takže já si jdu ještě uklidit ty věci tady zpátky do domu. A tenhle díl, říkám, bude taková rychlovka jenom, protože jakoby tady zase tak velká jakoby. Změna se nekoná, až na to, že tady máme automatickou farmu. Ale jakoby
zase až tolik toho cobblestone jsme jako na to nespotřebovali. Neselej stack asi, neselej stack cobblestone jsme to spotřebovali, což není dost tak moc jako. Máme klíně tady. No, dneska mě napadlo, že bychom mohli ještě do té vesnice tamhle kousek a podívat se tam, jestli tam nemají zase na těch jejich farmách něco vyrostlýho, protože potřebujeme mít zásoby, že jo? Takže já si vemu nějaký tady nástroje, tak máme pro jistotu, že jo? A jelikož se stmívá, tak se dáme prvně vyspat. Tak, už máme ráno, takže jdeme do té vesnice teďka. Nevím, jestli nám to nějak tady vyrostlo, nějak, ale myslím, že asi ne. No, ale už to trošku, už to za chvilku bude moc chlidit poprvé naší farmu. Jo, takže jdeme do té vesnice. Six and a half hours later. Interman, ok, na to zjistit nebudeme radši. Kdyby se začala nahánět, myslím, že tady z toho nic nepadá. Dobře, tak budeme tam tady ty. Tak, jedna farma je hotová, máme z toho 12 chlebů, ne 12, jenom, tak 4 chleby máme zatím, po co je tohle? Oh, tady mají kovárnu, my jsme nevěděli, ani stejně nemají, tak to je fakt jako ničemu, ale tady mají kovárnu, ale nic nemají, takže to je hodně super, no. Tady mají farmu číslo 2, bohul creeper nebo něco, tady mají farmu číslo 2, ok, tady je řepa, tady nevím, proč to není zasazený, asi si to tam zaplně zasadit, nebo něco, nebo tady bohul nějaký creeper zase asi. Tady jsme si minulý video zazvonili a můžeme si zazvonit tady dnešní video, protože proč ne? Jo, a tady to trochu víc vyrostlo, tak tady to taky sklidíme samozřejmě, no takže nemáme zase nic, ale aspoň jako jim to tady bude růst, no. Můžeme si to předělat tady? Nemůžem. Možná až v crafting table to můžeme předělat, nevím. Myslím, že asi až v crafting table to můžeme předělat, ale mají tady někdo krafťák aspoň? Nemají tady krafťák. Ne, tady nemají krafťák vůbec, to jsou úplně chudí. Ani tady v tom velkém baráku nemají krafťák. Ne, oni nemají krafťák. OK, nevadí, dobře. Jdeme pryč, jdeme domů teda. Ještě jsem teda říkal, myslím v tom minulém díle, že bychom mohli udělat nějakou cestu do naší vesnice, ale to je myslím docela zbytečný, když to máme takhle blízko u sebe. Ale jako špatný napad to není, mohli se tady třeba jako aspoň lopatou, jakoby tu cestu nějak upravit, to jako já nevím, jak se tomu teďka říká, ale já vám ukážu, co myslím dneska. Myslím to, že si máme ta lopatu, jakoukoliv lopatu, myslím, že to jde i s dřevěnou. Jakoukoliv lopatu prostě si vezmete. A takhle cestu, já to tady ukážu někde na nějakým bloku, kde to nebude tolik vidět. Myslím takhle, jakože vezmete, kliknete pravým tlačítkem, ne levým, jo, ale pravým a takhle to začnete, jo, takhle prostě. O. Takže jsem nějakýho vesničana tady. A jako zase. Teď jsem ho tady slyšel někde. Zase ho tady někde slyším. Divný, ale... Takový, ale jako... Ne, takový divný zvuk vesničana. Wow! Co to je? Jo, to je vesničan nějaký. Můžu si říct jeho lamu? Aha! Když hitnu jeho lamu. Počkej, co tady... What the fuck? Kam s tím jde? Počkej! Já jsem někam spadl, ne! Já se nějak dostanu nahoru, no. Do prčic, já jich nevidím. Já jsem všechno na max, já nic nevidím, ne! Six and a half hours later. OK, takže po hrozně moc hodinách jsme tady opět. No, tam jsem prostě ve zkratce tam byl nějaký villager. Boj, jak to mám říct, vesničan v češtině. A já jsem se zdálo, že ty zvuky jsou takový divný, jo. A měl jsem pravdu, to není normální vesničan, to je nějaký takový ten tropický, něco takového. Prostě nežije normálně v té vesnici, která je tamhle, jo. Ale tady jsem slyšel někde, že to je hrozně jako vzácný ho potkat, takže asi jsem lucky prostě. No, ještě teda jdeme zkontrolovat naši farmu, jak se jí daří. Kaš, no, už to bude skoro vyrostlý tady něco. Kdybychom zabili skeletona, tak bychom z něj mohli dostat kosti, z kostí potom bone meal a mohli bychom si ten strom jakoby, teda tu naši úrodu, jakoby urychlit to. Ale bohužel tady skrany skeletony nemáme, tak to neurychlíme. No, každopádně, já myslím, že tohleto video bylo takový dneska asi jakoby méně záživný, protože jsme tady za stolik toho neudělali, ale to nevadí. Já myslím, že pro tohleto video už by to asi mohlo stačit. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, určitě dejte like a já se s vámi loučím a zatím čau.